Kangelo je mezinárodní cestovatelská platforma, která spojuje cestovatele a průvodce na jednom místě. Vášniví cestovatelé zde naleznou unikátní dobrodružství, zážitky a zájezdy po celém světě. Průvodci vytváří vysněná dobrodružství, které sami chtějí zažít a jsou současně skutečnými cestovateli. Neváhej se stát Kangelo členem a stáhni si mobilní aplikaci na App Store nebo na Google Play a nebo jen tak brouzdej po nových webových stránkách. Pojď s námi zažít opravdové dobrodružství. Jsme Kangelo, jsme klub dobrodruhů. Je tady další díl cestovatelského podcastu Kangelo a nově i s Kangelo aplikací. Aplikací, se kterou se můžete vydat do světa, anebo se vydat do světa rovnou s náma, hnedka, teďka, tady. Dneska se budeme bavit o Nepálu. Já se jmenuji Vladimír Váchal a mým dnešním hostem je Patrik Balcar. Nazdar, Patriku. Čau, Vláďo. Já jsem vždycky říkal v našich cestovatelských Kangelo podcastech, aby se hosté představili sami. A mně se to líbí, protože jako kdo o sobě vlastně nejlépe může mluvit, než člověk samotný, který se zná, tak pojď na to. Jako. Kdo vlastně jsi, Patriku? Jsem průvodce, pracuji jako průvodce, tím se živím vlastně celý svůj život od školy téměř. A jezdím hodně do Asie, občas do Jižní Ameriky, teď jsem byl v Africe poprvé. Takže mám takhle, jak projíždím celý svět a hodně rád jezdím do Nepálu, což je moje oblíbená země a taky téma našeho dnešního podcastu. Já to řeknu po třetí, dnešním tématem je Nepál, ale ono jde o to, že vlastně Kangelo spustilo strašně moc věcí o cestování. A tenhle ten podcast má podpořit Kangelo a zaujmout lidi, kteří rádi poslouchají dlouhé povídání o cestování. Začneme vyvražděním královské rodiny v Nepálu. Jo, protože Nepál to je vlastně jako země, která je tak nějak vklíněna mezi ty himalajské vrchy, jo. Souvisí s tou Indií, s tou Čínou, jenom naskok je to už do Bhútánu přes ten indický Sikkim, ale tam se v roce, hádám, že 2001, stalo něco jako naprosto šíleného, co by člověk v zemi vlastně jako řekněme buddhismu víceméně nečekal, jo. Začneme drsně. Já jsem si říkal, jako začneme Mount Everestem, ne, to by bylo moc mainstream, jo? Jak to bylo s tím vystřílením té královské rodiny? Záleží, jestli chceš slyšet oficiální verzi, nebo seš fanoušek konspiračních teorií. Obě dvě. Takže oficiální verze je taková, že korunní princ se zkouřil hašišem a k tomu se opil na večírku a potom se vrátil s dvěma samopaly a postřílel celou svoji rodinu, včetně teda svého otce, svojí matky. Potom vyběhnul na zahradu, kde se střelil se do spánku a potom byl ještě několik dní naživu. A v tu dobu tak on byl oficiálně králem Nepálu, protože král zemřel a on byl korunním princem. Tak to je oficiální verze. Pak je neoficiální verze, která teda je taková konspirační a tam mluví o tom, že na tom večírku tak neumřel ani jeho strýc, ani syn toho strýce a ten strýc se pak stal králem. A umřeli všichni, kdo byli v té následnické řadě před tím jeho strýcem. Takže je konspirace, že to vlastně že postřílel ty lidi on. Což mimo jiné tak to pak vedlo k rozpadu království nebo k ukončení opuštění toho královského zřízení a ke vzniku Nepálské republiky, protože tohle to bylo jako velký šok pro celý Nepál, pro tu královskou rodinu, to byla obrovská tragédie a během několika let tak vlastně Nepál se stal republikou. Protože jako to je něco, co už se stalo jako hodně dávno, ale pořád to šokuje, že jo. Prostě je to velmi jako neobvyklá situace. Mě teda tak nějak jako milovníka černého humoru pobavilo, jestli říkal, vlastně 3 dny byl králem ještě. Ale dobrá, tedy Nepál už není královstvím. Já vím, že tam někdy nějaká komunistická strana Nepálu měla tendence se tlačit do té republiky. Je. Ale jak je to v Nepálu jako dneska? To státní zřízení, jak to funguje? Ještě jenom dodám k tomu, on vlastně tam je ten starý palác, tam jsou vystaveni všichni těch králové od Prithví Narayan Shaha, který vládl někde v 18. století. A mezi těmi krály tak je právě i ten Dipendra, ten korunní princ, který zabil toho svého otce. Tam je vyobrazen. A co se týče zřízení a komunistů, tak dneska v Nepálu máš svobodný volby demokratický, kde kandiduje jedna taková proindická strana, ta se jmenuje Kongres. A pak jsou asi 3 komunistické strany, které spolu, ale to je hrozný paradox, oni spolu nespolupracují. Takže máš marxistickou stranu Nepálu, maoistickou stranu Nepálu a pak ještě jinou stranu komunistickou. A teď třeba, když o volbách vyhráli maoisti, tak ty marxisti se spojili s tou proindickou stranou a vlastně jako vyšachovali ty maoisti. Takže tam jako komunisti spolu nepečou a radši se spojí s prozápadní stranou relativně.
na lidé, jako obyvatelé Nepálu, tak řeší vlastně tu politiku? Hele, lidi v Nepálu hodně nadávají na politiku, hodně nadávají na politiky, na všechny, na to, že jsou všichni zkorumpovaní, že si není z koho vybírat. A myslím si, že v tomhle tomu jako asi mají pravdu, co já vím o té politice, tak tam jsou takový jako taková ta generace politiků hodně staromódních a která se jako nenechá moc brát tu moc a nepředává to nějakým jako progresivnějším lidem. Takže lidi na to hodně nadávají. Jednou jsem tam byl při volbách, já jsem se vracel do Katmandu a oni mají takový zákon, že při volbách nesmí jezdit dopravní prostředky, aby někdo nepřijel do jiné části země a tam nevolil znova. Takže já jsem vlastně přišel do Katmandu a teď jsem chtěl dojet taxíkem do centra, což je třeba 15 kilometrů a nic nemohl jsem, takže jsem to musel dojít ještě pěšky. No a vzpomínají na tu královskou rodinu, říkají, že za krále to nám bylo dobře? Hele, asi jak kdo, no, tak určitě jsou přívrženci královské rodiny, určitě jsou lidi, který mají rádi to současné zřízení. Monarchisti, jako jo, takový ty zapřísáhlí, tenkrát to bylo jako skvělý, dneska je to zkorumpovaný. Hele, asi to nebylo dobrý ani tenkrát, ani teď, takže si nemyslím, že by nějak, jakože nemyslím, že by byl nějaký jako mainstreamová jako snaha o obnovení království nebo tak něco. Kdybys nepropálil, že jsi byl v Nepálu jako během voleb, tak já už bych šel na hlavní město, protože Katmandu to prostě zní, jo. To je slovo, jo, to je nádherný, to v sobě má prostě jako tak nějak všechno, aspoň pro mě to je opravdu, jako když se řekne Nepál, to první, co mě napadne, je Katmandu, jo. Ale když tam byl během voleb, tak jak moc to bylo jiné, než když seš během voleb u nás? Jo, já jsem se zeptal, že to bylo jiný, než to je normálně. Já jsem si vzpomněl, jak jsem tam šel po čtyřproudové silnici, kde normálně prostě všichni troubějí, jezdějí, skoro do sebe naráží, takhle se tam auta minou o 3 cm, teď jsem mohl jít prostředkem, protože nikde nic nejelo. Hele, atmosféra, všude jsou policisti, jako je to takový vyhrocený, jo? Všude jsou kontroly, lidi jsou hodně v ulicích, ty volební místa jsou třeba venku před nějakou, nevím, školou nebo jakoukoliv budovou, takže je to takový jako veřejný to dění a jak jsem říkal, no, nic nejezdí, takže to je takový jako zvláštní pocit v tom Katmandu vidět, jako, že tam neslyšet ten hluk, který jinak slyšíš jako neustále. No. A těch plakátů vidíš podobně jako u nás? Jo, jsou takový jako míň kvalitní a moc si toho nepřečteš, ale jo, vidíš tam nějaký obrázek nějakého toho kandidáta a takový jako malý plakátky, no, takový ty A4. To vidíš dost často, no. OK, hele, Katmandu. Co pro tebe znamená Katmandu? Když se řekne ten název, co tě první napadne? Hele, je to taková hlavně přestupní stanice, když jedeš do hor, to určitě. Na druhou stranu je to pro mnoho lidí, nebo i pro mě, je to jako krásné místo, kam se rád vracím. Když seš v těch horách, tam máš to nepohodlí, zimu, všechno. Pak se vrátíš do toho Katmandu, kde jako si užíváš toho luxusního jídla, toho té teplé sprchy, těch dobrých postelí a tak dále. Je to zvuk ulic, které jsou úplně stavěné pro automobilovou dopravu, takže ty baráky jsou jako blízko sobě. Vybavím si určitě i zemětřesení, které tam bylo před asi 9 lety, jestli dobře počítám, který hodně poškodilo ten Nepál. Já jsem tam poprvé byl v roce 2016 nebo 2017, teď si nejsem jistý, a toto bylo jako hodně vidět. Tenkrát elektřina byla 2 hodiny denně a všude byly ještě popadané věci a hlavně památky, ty staré památky, kdy Nepál dneska patří mezi nejzaostalejší země světa, ale v době před 800 000 lety, tak to byla jako velmi rozvinutá část světa. A z těch dob, tak do dneška tam jsou stavby nebo byly stavby, které třeba nejstarší budova v Katmandu, Kastamanda, tak zcela spadla. A teď trvalo x let opravovat všechny ty staré chrámy a paláce. Ale dneska už to vypadá o dost líp a dokonce třeba i tu nejstarší budovu postavili znova. Takže mají tam docela vysoký vstupný na tyhle místa, ale to je zrovna jako místo, kde mi to vůbec nevadí, tam jako přispět na tyhle ty věci, když to dává smysl a když vidí, že se tam staví nebo opravují ty věci po těch zemětřeseních.
No já jsem si říkal, že po tom jako krvavým, tragickým začátku našeho podcastu to zemětřesení nechám až na později, jo? Ale buďme tedy takový, jako pojďme po těch jako nepříjemných věcech. Skončíme tím hezkým. No, pak už nás čeká jenom to hezké, protože já si jako v souvislosti s Nepálem nevybavím nic špatného, krom vyvraždění královské rodiny, krom zemětřesení. A snad ještě krom úmrtí spousty horolezců v dlouhé frontě na vrchol Katmandu. Everestu. Mont Everestu. Hmm. Vidíš, jak to slovo Katmandu mám rád. Ne, tak ta nejstarší budova, to bylo na tom hlavním náměstí v Katmandu, taková ta krásná dřevěná vyřezávaná, která jako už předtím na pohled vypadala, že stojí jenom na dobrý slovo, ne? Asi jo, já jsem nikdy neviděl stát. Já když jsem tam přijel, tak tam byly vlastně trosky a to tam bylo třeba 3-4 roky a potom to postavili znova, ale jak doufám, že to teda, myslím si, že to teda odpovídá té původní stavbě a jo, jak říkáš, to byla to krásná vyřezávaná dřevěná budova. A dokonce nepálská architektura tak inspirovala v mnohém čínskou architekturu, takže nepálští architekti cestovali třeba na Kublai Khánův dvůr do Číny a přinesli tam takový ten design stavění dnešních čínských pagod. Takže takovým stylem to vypadalo. To je hustě, se mi hrozně líbí. Mimochodem, není ta nepálská architektura trošku řízlá erotikou? Ale máš tam často jako vyřezávaný erotický motivy, a třeba na stropech, nebo malovaný, ale i vyřezávaný a z různých důvodů. No. Dokonce jsem slyšel, že jeden z chrámů tak má právě vyřezávaný erotický motivy kvůli tomu, že bohyně blesku je pana a bude se toho bát a vlastně tím pádem jako nepošle ten blesk na ten chrám. Jo, takhle. Takže jako bohyni blesku teda se jako nikdo nesmí pokusit odpanit, jinak bude prostě bouřka. No, nebo třeba nebudou bouřky potom, já nevím. Já si myslím, že jako po dobrém sexu je vždycky dobrá spokojenost, takže není třeba jako bouřky. No, tak na blesku a tak dále. Jo, jako. Ne, ale ne, já jsem byl v sousedním Bhútánu. Jo, a tam se penisy malují volně na stěny, na baráky, jo, ještě jako pěkně ejakulují na těmi vstupy a tohleto. To je i v Nepálu? Hele, ne v takové míře, no. Bhútán je buddhistická země, Nepál je ve většině hinduistická země, zase tam platí jako jiná. Jiné ty kulturní pravidla, moc jsem se s těma nesetkal. Jasně. Ne, je pravda, že jako Nepál je sice jedním z míst, kde Buddha strávil spoustu času, jestli se nepletu. Narodil se tam. A že jo, narodil se tam. Jo, já jsem si říkal, že buď tam došel Nirvány, nebo se tam narodil, nebo tam posmačil, nebo něco takového. Jako, ale ten hinduismus je jako v Nepálu samozřejmě to hlavní náboženství, ale stejně, když se řekne jako Nepál, tak já vidím ty buddhistické stupy, a nebo je to země, kterou jsem bohužel ještě nenavštívil, tak to mám vždycky všechno naposlouchaný a načtený a těším se, až se rozhodnu. A možná dneska večer bych mohl koupit letenku do Katmandu, jako proč ne ono. Ale na podzim jsou teďka super letenky z Vídně, snad to vychází na nějakých 15-16 tisíc, takže to je jako nejlevnější letenka, co jsem viděl za poslední, jako od covidu, takže jako doporučuju, no. Ideální šance. Já si říkám, že vlastně docela zbožňuju reklamu, vážení posluchači, kdybyste chtěli do Nepálu a netroufali jste se na to sami, tak s Patrikem se tam dá vyrazit, protože Patrik vlastně s Kengelem pracuje, spolupracuje, že jo, ty jsi vyložil průvodce, já pro Kengelu dělám podcasty, P. Filip Majer, že je náš společný kamarád, který vlastně společně s dalšími lidmi stojí za tímto projektem. Takže určitě neváhejte mrknout se právě na cestovatelskou aplikaci Kengelu, naprosto čistě, zprostě reklama na stůl. A teďka zpátky k tomu Katmandu. Tam je nějaká čtvrť, jo, kde to je prej strašně živý. Baťuškářství, už jako desítky let to místo, kde se prostě všichni setkávají a má to unikátní kouzlo. Jo, jo. Hele, teď je to Támel hlavně, kde se ubytovává většina turistů, kde jsou ty agentury, restaurace, už jako i dobrý kavárny a je tam pěší zóna, tak jako uprostřed kousek, takže tam je fajn, že tě jako nic nepřejede zrovna. A dřív to bývalo kousek níž, třeba o kilometr, první takový cestovatelé přijížděli někde v 70. letech, to byly jako většinou takový hippies lidi, takže ta ulice, kde oni se ubytovávali, tak tomu se říkalo Freak Street, jako ulice podivínů. Jo, takže, a tam teď se to pak přesunulo právě do toho Támelu, no, což je dneska taková čtvrť právě turistická. Jakže se jmenuje? Támel. Támel. Prostě když se řekne Támel, tak to je to místo, kde jsou ty hostely, kde jsou ty našlapané bary, restaurace. Nepál je vlastně jako země, kde v takovéhle čtvrti se děje úplně všechno, ne? Tam jsou žádné jako opravdu jako, OK, oficiální restrikce třeba jsou,
ale skutečnost je taková, že v Nepálu seženeš, co chceš, ne? Jo, hele, určitě tam se, jako po nocích, ty, když chodíš po ulicích, tak ti tam, když se jdeš projít v noci na 500 metrů, tak ti nabídne třeba 10 lidí různé drogy a tak dále. A pokud seš muž, pokud seš žena, tak většinou ne, většinou jdu jako za chlapama. Jasně. No ale trošku mi víc popiš ten Tamil, to mě zajímá, jako ty uličky, jo, jakože jsem třeba prvocestovatel, který jako nikdy nebyl a Nepál je mým snem a teďka tam přijedu, co vlastně uvidím, jak to na mě dýchne? Přijedeš, uvidíš, přijedeš po nějaký takový prašní cestě možná, na půl asfalt, občas nějaká díra, bude tam nějaký kaluže na zemi, bude mokro nejspíš, teďka vylezeš z toho auta a uvidíš po všech stranách obchůdky, restaurace, lidi na tebe budou volat, budou ti něco nabízet, budou tě lákat k sobě do agentury, nebo občas tě budou oslovovat přímo na ulici a budou a si ti snažit prodat nějaké své třeba průvodcovské služby nebo tě vzít někam k sobě do restaurace. Budeš tam, může se stát, že budeš trošku chvíli hledat svůj hotel, protože třeba na těch mapách ho máš trošku někde jinde, než je ve skutečnosti. Takže místňáci třeba ani nebudou vědět, kde to přesně je. Ten taxikář bude vědět, tak budeš trošku bloudit. Je ten Tamil, nebo no, záleží, jak která čtvrť v Katmandu, jo, ale Tamil zrovna je takovej, že tam jsou ty ulice všelijak zigzagovaný, takže je fakt jednoduchý se tam ztratit. Někdo se, i když se tam vrací po několikátý, tak se tam těžko orientuje. Spousta míst tam vypadá stejně, teďka tam vidíš občas nějaký chrámeček, občas nějakou takovouhle náboženskou stavbu, kam třeba po ránu chodí místní jako obětovat něco těm svým bohům. Takže ten místní život tam je taky zapracovaný, není to úplně nějaká umělá čtvrť, kde by byli jenom turisti. A vidíš tam hrozně, jako, je tam spousta obchůdků s turistickými věcmi, jako nahory, nebo suvenýry, čaje a tak dále. Můžeš si tam docela levně nakoupit oblečení, dokonce už je docela kvalitní. Před těma, nevím, 8 lety, nebo když jsem tam byl poprvé, jak jsme tam koupili fakt jako hrozný věci a teďka už se tam nebojím koupit třeba péřovku. Takže tohle to se zlepšilo, no. Teďka různý barvy, prostě taková směs barev, do toho směs vůní z těch restaurací a takovej ten, tak asi znáš takovou tu vůni nebo pach prostě to v těch rozvojových zemích. Jo, já taky, no, právě, jak to vůní na těch ulicích. Tak. Nebo vůni, ono je to opravdu, hele, Nepál je pro mě víceméně taková jako hornatá, elegantní Indie, taky mám představu. Jo. Asi tak. No. A já Indii miluju, byl jsem jí nesčetněkrát. A vždycky říkám, že tam se snoubí prostě vůně hoven, kytek, jo, vonejch tyčinek, smažených jídel, lidského potu, jo. Jo, prostě lacinejch chemických vůní z rozprašovačů a všeho možný do toho smog, jo. Je to krásný, jo. Je to opravdu, má to svoje kouzlo. Ale není v tom Tamilu a v takových podobných čtvrtí Katmandu vlastně to nejkrásnější ztratit? Hele, když máš čas a nikam nespěcháš zrovna a nejdeš na autobus nebo na letadlo, tak jako super, že jo, to je, protože fakt najdeš mezi Tamilem a náměstím Darbar, což je třeba, nevím, kilometra a půl chůze, záleží, kde bydlíš, tak tam najdeš takový ulice, že fakt nevěříš, tam jsou ulice takhle úzký, kde teda jako chodí spousta lidí, teď tam se prodává i z druhého patra snad a teď mezi tím jezdí motorkáři a teď si říkáš, tak to jsem fakt ještě snad neviděl nikde a tam se ztratíš úplně hnedka, tam ti ani jako navigace nepomůže, tak potom jako pak někde ti to vyplivne zase na nějaký větší ulici a pak se asi jako nějak zorientuješ, ale tohle je super, no. Já jsem možná v těch představách až jako moc romantický, že tam pořád vidím ty staré baráky, ale to všechno asi popadalo během toho zemětřesení, ne? Nepopadalo, ne. Jak jde, asi určitě jsou čtvrti nebo města nebo oblasti, kde to popadalo víc. To Katmandu bylo taky dost zasažený, ale třeba to centrum okolo Tamilu, tak se ty baráky jako vidí, že jsou třeba vychýlený nebo popraskaný zdivo, to tomu ještě jako dodává trošku toho stáří, nebo jako vypadá ještě starobylejc. Takže rozhodně to není, že by to tam bylo nějak vystavený znova, to by snad ani nestihli doteď, kdyby to popadalo jako nějak hodně. Rozumím. A je to tak brutální, že mezi tady to všechno jako staré, krásné, jako živé, najednou vrazí třeba mekáč?
Jsou tam takovýhle řetězce, ale většinou jako jo, ale není jich tolik, nebo je to většinou to je někde jako stranou, kde proto je prostor, jako ne úplně v tom namačkaném centru, ale někde jako na nějaký třeba širší ulici a většinou nevypadá tak, jak by vypadal tady, no. A nejsou tam mekáče, jsou tam nějaký jiný řetězce a takový ty americký, ale jako může být, ale málo. No, ale nebo třeba bankomat, jo? Stará budova, jo. A boom, a do toho moderní bankomat, ledky, dráty a jeden. Jo, ale nějak mi to asi nevadí, prostě jako tam prostě máš tam máš většinou třeba nějaký hotel, u kterého jsou bankomaty a jich tam třeba 10, tam je taková jako místnost s bankomatama a tam je bankomat vedle bankomatu a ještě tam je hlídač. Jo, ty vypadá to úplně stejně, ten tam spí, že jo, někde. Jo, a vždycky někdo má tu třeba brokovnici, že jo, a jak tam chrápe u toho, jo, ty jenom zaťukáš, on si jakhle přehodí hlavu na druhou stranu a ty jo. Si jako vybereš, jo. Pak ti maximálně poradí, který bankomat jako žere karty a který ti dá teda ty peníze a který což ne. Což je dobrá rada. Jo, což je důležitý, no. to jako zbožňuju tady tohleto, že jo, v Indii, v některých městech, to, co si pamatuju, bývalo ještě tak, že si potom vyšel tady z té kukaně skleněný, kde byly ty různý bankomaty po zemi poházený, ty účtenky, tam ten spící hlídač ještě si překročil tři lidi, co tam spali předtím na zemi. Mm-hmm. Jo, ale ne, to je ta atmosféra, to je to jako super. Jo. Hele, máš Kátmandu i spojený s tím, že jsou tam prostě večer nějaký čtvrtě, kde třeba něco hoří, něco doutná, jo, kde prostě jako jdeš ulicí, která nejdou prázdná, běhají smečky psů a tak trošku se bojíš. Hele, může se to stát klidně v tom Tamilu, jako když jdeš nějak pozdě večer, že tam běhají smečky psů, asi jo. Hoří doutna, už asi ne tolik, ale když jsem tam byl poprvé po tom zemětřesení, tak to jste jako hodně hořeli jako v ulicích ohně, že jak ještě nebyla ta elektřina, tak a no, takže jo, ty ulice jsou, v noci jsou takový jako hodně pustý, prázdný, no, tam je tam teda, tak funguje tam noční život samozřejmě v tom Tamilu nebo v Kátmandu, tak, takže tak, no. Ty jsi říkal, vystoupíš z auta, jo, a když se řekne Nepal, tak bych viděl spíš, že vystoupíš z tuk-tuku. Hele, hlavně jsou tam nejvíc, tam jezdí takový taxíky, nějaký importovaný, teďka nevím, odkud někde, jako buď z Japonska nebo z Koreji, takový jako ty second hand. A skoro všechny stejně vypadající, oťukaný, omlácený, většinou tam jezdí autáky, no, nebo motorky. Jo, motorky no. Tam asi jako spousta, že? Mají dokonce takovou apku, něco jako Bolt nebo ten Uber, tak mají, Nepálci mají takovou, takže si objednáš motorku na mobilu a teď tě to stojí, já nevím, na kilometr třeba pár korun a projedeš krásně to město, jako líp než tím autem, nebo... Taky tam jsou ještě ty cyklorikši, ale to už je spíš taková jako pro turisty zábava, no. Jasně, to už vzalo trošku za svý, každý chce jako šetřit čas a někam se jako dostat co nejdřív, nejrychlejš a nejsnáš. Já musím říct, že to nové studio se mi sice líbí, ale potřebuji zjistit, jakou polohu zaujmout. Já si připadám teďka, jak někde třeba v Nepálu v nějakém jako autobuse, kde se svými 2 metry prostě nemám úplně šanci se nějak jako pohodlně. Ty bys měl trošku problém, no, jako v tom, tam jsou ještě větráky nad hlavou, tak někoho to třeba jako seká do hlavy, když se blbě posune. Když jsem byl v indické Bombaji, tak jsem tam zašel do jednoho vykřičeného domu, jo, a tam byly ty větráky v úrovni mých očí a jedna velmi sympatická prostitutka mi říká, Vladimíre, počkej, a neznala mě jménem, jo, ale ve své podstatě si pamatuju, jak takhle tou rukou, že jo. To? A najednou jsem viděl, jak se to točí a říkám, ta dívka mi tenkrát jako zachránila oči. Jako oči a přesto se mi nelíbila, tak jsem jí teda zaplatil, říkal jsem, že nic nechci a odešel jsem, jo. Takže jako ne, protože to je cený, jo, to je jasný, zaplať pánbu, potom bych jako nemohl vidět tenhle krásný svět, ten nejcennější. A proto mimochodem, i když jsem na cestách, tak třeba řeším problém, teď trošku odskočím s tím, komu dát nějaký ten drobný příspěvek a komu ne, takže mám svoji kategorii žebráků a to jsou slepci. Vždycky, když vidím na cestách nějakého slepce, který vlastně jako žebrá, tak mu dám nějaké peníze a ostatní neřeším. To mě každopádně přivádí k dvěma otázkám. Jedna peprnější, jedna taková normálnější. Tak začneme tou normálnější. Jak moc jsou v Kátmandu a celkově v Nepálu vlastně bezdomovci? V Kátmandu jsou hodně, no, bezdomovci, žebráci. A lidi jako žebrají tam, kde si myslím, že dostanou peníze logicky, tak většinou to je v těch turistických zónách, tak, nebo může to být někde před chrámem, kde prostě ten jiný člověk jako si zlepší karmu tím, že dá nějaký ty peníze.
No, takže v horách samozřejmě ne, tam prostě jako to není, ale v Kathmandu máš docela dost bezdomovců, žebráků a jsou tam i takový jako turistický pasti, jakože ženská s dítětem, která chce koupit nějaký mlíko v prášku, jo, a potom tak ten turista to koupí a potom ona to jako vrátí do toho obchodu a veme si ty peníze. Ale tak když jdeš někam mimo ten, nevím, ten turistickou část, tak tam stále potkáváš ty žebráky, takže samozřejmě je super jim něco dát, protože tebe to nic v podstatě nestojí a pro ty lidi to jako je hodně. No jasný. No. Já teda nikdy, v zásadě nikdy nepodporuji žebrající děti, to si myslím, že je velmi špatně, jo, ale je fakt, že občas nějaké stařence nebo tak člověk rád dá, jasný. Protože ví, že jako jinou možnost nemá. Přesně. Ta peprnější otázka. Jo. Do toho. Kolikrát jsi měl v Nepálu prostitutku? Nikdy. No dobrá, to jsem čekal, každopádně je to tam, že jo? Hele jo, byli jsme na striptýzu a to bylo... No a to bych nečekal zase, jsem si říkal Patrik, od pohledu slušňák. Ale bylo taky štipný, tam prostě byly holky s těma jako vysokýma botama a u toho měli úplně tlustý ponožky, protože jim byla zima. No pak si k nám sedly nějaký holky a teďka uměli asi tak 20 slov anglicky a to bylo jako čau, jak se máš a kup mi drink a tak jsme se pak jako říkali, ty vole, to nás zase jako nebaví a jak jsme šli pryč, no. Ale jako tak pro srandu jsme zjišťovali ceny, tak vyšlo to vlastně docela draze podle mě. No a jaké jsou tady ceny v Nepálu? Hele, třeba na přepočet to bylo, nevím, jako 1500 nebo 2000 na koruny a to bylo před pár rokama, takže. Jasně. Ne, tak tady v těch turistických oblastech tohle to prostě je a já si dobré to zmíním. Nebo já to rád zmiňuji, protože spousta lidí jako se na to vlastně chce zeptat, nebo chtěla by o tom vědět trošku víc, ale pořád je takové jako téma snad stydlivé nebo něco takového. Jo? Ale o tom Nepálu jsem slyšel, že právě v tom Kathmandu je i jakoby čtvrť, která je vyhlášena různými bary, kde právě tyhle ty nepálská děvčata loví turisty, a tím nejstarším řemeslem si prostě běžně přivydělávají. Jo, určitě. Tak jako je to i v tom Tamilu, jsou asi možná jiné části, kde to je, nevím vlastně. A masážní salony, je tam rozšířené? No, masážní salony, jo. Je možná víc pokaře než Kathmandu, bych řekl. To je zase jako jiný velký město, kde končí trek okolo Anapure, nebo začíná. Můžeš tam začít, můžeš tam skončit, nebo tam dojedeš. A to je takový jako hodně party město, to je takový, tam je jezero obrovský a teď to je takový prostornější než to Kathmandu a teď tam máš tu, jako ne úplně pláž, ale takovou tu promenádu okolo jezera a zatím jsou a jako restaurace a právě ty masážní salony a hodně i diskotéky a tam se jako dobře paří, no. No ty jsi mi utek z Kathmandu, tak dobrá, když jsi řekl diskotéka, tak když někdo se těší na noční život v Nepálu, tak stojí to za to? Hele, asi bych tam kvůli tomu nejezdil, to bych si to užil spíš v Praze, ale když si dáš trek, nebo nevím, i jako můžeš jiný cestování, jo, a potom to dojdeš a teďka z tebe spadne ten stres a to nepohodlí, tak prostě zajít na diskotéku nebo někam takhle, tak je super, protože tam se jako, ještě ty na těch horách jako nepiješ alkohol kvůli aklimatizaci, teď je to fakt náročný, teď je ta zima tak a potom se dostaneš do té nížiny, kde je fakt příjemně, můžeš jít v žabkách a teďka se můžeš prostě vykalit, tak tam jako jsou nejlepší party, no, vždycky po tom treku. Jak si představit jako nepálskou diskotéku? V čem je to jiné oproti jako naší? Jo? A klidně můžeš srovnat s vesnickou a městskou. Ale není to překvapivě až tak jiný, jako akorát dokonce tam hrajou docela i dobře občas živý kapely. A akorát záleží teda na tom, jak je dobrá ta diskotéka nebo ten bar, že někdy ty jako hity, které oni berou jako moderní nebo dnešní, tak jsou třeba 10 let starý, jo. Takže, ale zase tobě ti to připomene, já nevím, jako no, je tvoje mladý léno. Myslím, že 80-ky, 90-ky to vlastně jako třeba my dva máme rádi, protože to se prostě hrálo, když jsme seděli třeba v autě a jelo se k babičce, no, to hrálo v rádiu, jo, a to člověk prostě jako má rád. Vzpomeneš na nějaký starší to. A super, právě je fajn i ta živá hudba a no, jako jinak si myslím, že třeba v pokaře tak je vyhlášená diskotéka, kam chodím rád, se jmenuje Busy Bee a to je fakt jako obrovský prostor,
kde máš krásný bary, kde jako je stage, kde bývá ta živá kapela, kde se tancuje. Je vtipný, je tam takovej hlídač, který hlídá, jestli jako nějak špatně netancuješ. Minule mě seřval několikrát, že jsme tam přinesli drink, že jako tam prostě máš nějaký stojánky, kam si můžeš dávat ty drinky a takhle máš čáru, za kterou můžeš jenom bez drinku, takže když jsem jako něco dělal před tou čáru, tak v pohodě, ale jak měl jsem se dotknul té čáry, jak začal pískat. Potom pískal, když, já nevím, se tam jako někoho moc dotýkal, jo, nebo blbě jako tancoval, jako dělal, nebo vyskočil třeba pódium, takže pak už jsem dělal na schvál věci, u kterých pískal, protože mě tak jako vytáčel. Tak to bylo vtipný, jo. Jako reálně hlídač, nějaký starší pán s píšťalkou, jo? Jo, jo, naposledy ta byla asi i ženská taková. Tak tam takhle pískala po tobě a pak už se na tebe koncentruje, protože už tě vypískala třeba třikrát a víš, že to jako děláš tam furt něco, co jako se jí nelíbí, tak pak už jako tě sleduje furt a ty sleduješ jí, jako kdy bude pískat a kdy nebude pískat. Je to vlastně taková zábava. No. Jako nechat se vypískat z baru je docela vtipná představa. Ale dobrá, jo, opustíme teda Kathmandu, pojďme, i když ne. Já jsem si vzpomněl na jednu věc. Ta stupa, co má ty oči, ta hranatá buddhistická stupa, na které jsou ty vlastně ty vlaječky, ty barevné, že jo, modlitební vlaječky, kterými se šíří modlitby do celého světa, když vlaje vítr a tak dál. Ta stupa, co tak krásně čumí, to já si pamatuju prostě už z dětství, z prvních fotek o Nepálu jsem viděl tuhle tu stupu. Řekni mi k ní ještě něco, já o ní vlastně vůbec nic nevím. Hele, to je největší, asi myslíš Bodnáto, no, jo, je jich tam jako víc v Kathmandu, Bodnát, Svayambhuna, ten Svayambhuna je taky pěkný, je to taková menší stupa nebo posvátné místo, včetně té stupy, říká se tomu opičí chrám, že tam všude jsou opice a psy teda ještě po okolí, protože tam na takovém kopci, tam je jako víc zeleně. Ale to, no, co se ptal, tak ten Bodnát, tak to je vlastně největší. Teď je to vlastně dokola a má to několik vrstev, takových jako podstavců, na tom je takový, jako taková mísa, tvar mísy. A stupy, tak tam si vždycky, ty buddhisté, tak tam ukládali buď nějaký ostatky mnichů, nebo nějaké jiné posvátné relikvie, původně tedy Budhovy ostatky, Budhův popel. Takže tam je uprostřed je jako malinký prostor, kde je teda uložena nějaká posvátná relikvie. Potom z toho vychází taková věžička, na které jsou právě ty Budhovy oči, Budhův nos. Takže ono je to jako symbol Nepálu, což je hinduistická země, ale je to zase jako buddhistická památka. Okolo toho jsou jako dokola, je to fakt krásný jako celek, jo, ten areál. Dokola domky buddhistický, nebo tibetských buddhistů, protože z Tibetu uprchlo spousta Tibetanů za čínské okupace, nebo v těch letech, kdy jako přicházeli v těch dvou vlnách ta čínská okupace, buď třeba do Indie, nebo právě do Nepálu, tam vznikaly obrovský jako komunity. A jedna z těch největších v Nepálu je právě tady okolo této stupy. A takže tam se ženeš spoustu jako tibetských věcí, tibetsko-buddhistických věcí, tibetský jídla si tam můžeš dát. A je to hrozně krásné místo, kam já třeba rád chodím na západ slunce, protože ty ještě tam můžeš jako vylíst na nějakých těch restaurací a tam teď pozoruješ přes tu věžičku a přes ty modlitební vlaječky, tak pozoruješ ten západ slunce, u toho si dáš buď kafe nebo pivko nebo něco a je to hrozně hezký. A to vlastně celý, nebo ta horní polovina, řekněme, tak spadla během toho zemětřesení a během pár let to zase stálo. No, pamatuju si správně z fotografií, že je to vlastně uprostřed kruhového objezdu. To není kruhový objezd, nebo jako je to do kruhu, ale tam je pěší zóna, tam jsem teď ty buddhistické památky, tak bys měl obcházet vždycky po směru hodinových ručiček, takže tam přijdeš a jdeš stejně jako ty místní po směru těch hodinových ručiček. Teď tam jsou ty modlitební mlýnky, kterýma ty jako točíš tou pravou rukou, aby se taky točily tím správným směrem. Takže není to kruháček, jako může to tak vypadat, no? Nebo mohl by být. A nedělají si z toho třeba někteří nepálští motoristé jako náhodou kruháč? Hele, myslím si, že možná tam občas nějaká motorka přijede, ale je tam zákaz vjezdu. Respektuju tohleto. Docela jo. Já si myslím, že tam asi musí být kontroly. Teď, vím, já tam chodím vždycky jednou stranou, takže
ale i z jiných stran musí být kontrole, protože jinak by to asi hodně lidí nerespektovalo. Jako mně přijde, že tady v těch zemích prostě jako se nerespektuje kolikrát nic, a když už, tak tam musí být někdo, kdo to fakt jako vyžaduje. Přesně, no, tam musí být nějaký policajt, který hlídá každý vjezd. No. Ne, to je náhodou sranda. Takže tady ta ikonická stavba, prostě to je tvoje oblíbené místo na západ slunce v Katmandu. Řekl bych, že to je snad nejoblíbenější místo v Katmandu, no, to má takovou hrozně krásnou atmosféru. A než utečeme do té Pokhary, tak je ještě nějaké místo v Katmandu, které ti přijde takové jakože opravdu super, že je to jako ikonické, ať už známe nebo neznáme, něco, co bys jako doporučil? Ale určitě ten Svayambhuna, což je ten opičí chrám, hezký, potom náměstí Darbar, kde teda původně býval královský palác, předtím, než teda byl postaven nový. A za mě zajímavé místo, ne úplně každý ho má rád, ale prostě patří to k té kultuře, patří to k Nepálu, je to, vidíš tam, jak ty lidi žijou a fungují, tak je Pašupatina, což je teda místo, kde oni spalují ty mrtvé, něco jako máš ve Varanasi. Ano, ten gád. Jo, jo. Ale jako, když to srovnám s Varanasím, tak je to daleko menší. Ty tam můžeš vylíst na takový mostek nebo na druhý mostek a tam teď vidíš jako na jedné straně, tam jsou třeba jako dva gáty a na druhé straně třeba tam jako je tak pět, možná 8-10 spalovacích jako míst, kde teda buď hoří oheň, někdo tam zrovna je, nebo dohořívá, je tam ten popel, nebo tam staví tu hranici. Ale je to takový, že to celé to jako dokážeš pojmout najednou. No, do toho tam jsou ti svatí muži, že jo, sádhůvové. Musíš si dávat pozor na to focení, kde fotit, kde nefotit. Nemůžeš jít do některých míst, ani v Nepálu stále funguje do určité míry ten kastovní systém, i když jako oficiálně je teda ilegální, ale... Myslíš ty indické kasty, jo? Neodknutelní a brahmáni a tak dále. Tam je dokonce chrám, kam můžou jenom, kam nesmí nedotknutelní, takže... A ty seš jako ještě níž než ty nedotknutelní, že v podstatě, že nejseš hinduista. Takže ty vlastně na spoustu míst tam nemůžeš, nebo vždycky musíš jako s respektem a ptát se, kam to, kam můžeš, kam nemůžeš, jestli můžeš tady fotit tamhle to, nebo nemůžeš, nechceš jako se chovat nějak neúctivě. Hodně lidem třeba vadí, že, nebo hodně lidí vnímá jako negativně to, že my to vlastně jako procházíme a teďka jdeme kolem pohřbu, jo, tam prostě připravují nějak tu mrtvolu, teďka se u toho dělají nějaký rituály a že když si to představujeme, jako že bychom měli třeba nějaký vesnický pohřeb u nás a teď by přijel autobus plný Japonců, který by se tam fotili, tak by to bylo hrozně divný. Ale mně to přijde, že když to nevadí těm lidem, těm místním, kterým to asi nevadí, ty tam platíš vstupný teda a oni to berou jako součást života, ta smrt tam je prostě braná jinak. Tam si je i večerní obřad, na který jsem šel, něco jako taky je ve Varanasi podobný, jmenuje se to Arti. A teď to místo je spojené se smrtí, tím pádem a se smrtí se pojí západ slunce, že jo? To je jako úmrtí toho slunce a ten východ je podle toho svojí, to je ve víc náboženství, že jo? Jasně, orientace jasně. Kostelu a tak. A teď já jsem čekal poprvé, když jsem tam byl, jako nějaký úplně ponurej prostě obřad, kde budou úplně jako hrozně smutný a nějaký takový hluboký jako tóny a melodie. A místo toho to byla vlastně taková veselá akce, kde se jako dělala nějaké představení, no jo, řekněme tomu představení jako s ohněm a do toho tam pobíhali děti a tak dále, jako vůbec to nebylo tak smutný, jako je třeba pohřeb u nás, no. No, tak protože my se ženem za toho dlouhověkostí a smrt se u nás ve společnosti stala něčím, co je tabu, čeho se bojíme, co nechceme. Nechceme o to ani pomyslet, jo, někdo se vyhýbá i jako hřbitovům a tak dále, ale v té jejich společnosti, kdy ta reinkarnace je vlastně jako něčím běžným, tak si člověk tak říká, tak příště se snad narodím něčím lepším než teď, že jo. Jo, a vlastně jako mě mrzí, že třeba u nás v České republice prostě jako mluvit o smrti, tak automaticky musíš být jako nějak tak smutný, a kdyby náhodou si dal, že se jenom nedotklo, jo, tak to hned vypadá divně, jo. Já si myslím, že smrt k životu patří úplně stejně jako k narození. A vlastně ano, chci tady žít dlouho, chci být zdravý, chci fungovat, jo, ale zaplať pámu, že to člověk jednou zabalí, jo, protože zase jako bej tady 500 let, co by se to člověk asi zešílel, jako jo. A navíc jak by asi vypadal, že jo. Ne, ale co je to gád? Co je to přesně gád z tvého pohledu? No tak je to nějaký jakoby
u řeky nějaké takové schodiště, které vede do té řeky a kde se dějou nějaké tady jako praktiky, většinou jsou teda, nebo můžou být náboženskýho charakteru, můžou tam být nějaké obřady právě ty smrtelné nebo posmrtné, můžou tam být obřady, jakože se tam chodí ty lidi vykoupat nebo napít z té řeky, což bych teda nedoporučoval cizincům v Kathmandu. Když vidíš tu řeku týct, je to... No, ale zase, kdyby si chtěl Nepál zvládnout jako fakt rychle, tak je jo, to znamená rychlej vlastně, krok, ne? A ty, když umřeš na tomhle místě, nechci tam spopelnit, tak vlastně dosáhneš konce toho koloběhu znovu zrozování, vlastně toho vyvanutí, takže to je vlastně jako možnost. Ale jo, takže to je vlastně nějaký prostor u řeky, většinou to je jako kamenný schodiště s nějakou jako plošinou, kde se dějou nějaký jako náboženský rituály nebo i společenský jiný události. Chodí se tam třeba i prát. No jasně, jasně. No. Prostě dá se říct teda, že Ghat je nějaký jako významný schod do vody, nebo soubor no, schodů jako do schodiště. Vody. Jo, jo, asi jo. Ne, ty jsi říkal, platí se tam vstupný. To si opravdu jako koupím lístek a jdu se podívat na proces kremace. Hele, koupíš si lístek do toho areálu, který je obrovský a který den můžeš nachodit několik kilometrů. Když se podívat na proces kremace, když se podívat na to, jak tam jak probíhá ten rituál před tou kremací, kde vlastně oni vezmou toho člověka a teďka ho docela dlouho omývají tou vodou z té řeky posvátně, teď dělají nějaké další rituály ohledně toho, teď to vede ten nejstarší syn. Holení hlavy, ne? No, jasně. K tomu mu dají minci do úst, k tomu no potom samozřejmě podpalování toho ohně a tak dále, ještě jako zabalování toho člověka. Takže to je několikahodinový proces a rituál. No a potom tam máš spoustu chrámů, do některých můžeš, do některých ne. A tak jako je to takový obrovský areál v centru, kousek od letiště v centru Kathmandu, kde je zase docela dost zeleně, jsou tam ty opice, jsou tam krávy, které jsou posvátné v hinduismu, takže minule jsme tam potkali policajta, co tam česal krávy, to byla prostě jeho jako, nebo ne česal drba, ale jako jim kartáčem, jo. A tak to byla jeho náplň práce, jako vidíš tam hodně věcí z té kultury, no. Jo, to jsou super místa, mě se tady hrozně líbí a potom mám rád takový ty hledače zlata, že jo, co tam jako ten popel tak jako provírá, jo. Jestli to je nějaký zlatý zoubek nebo náušnice, piercing nebo tak něco, že jo. Tam chodí kluci s magnetem, no. No jasně, jo, jo, to je sranda, jako jo, hele. A kolik tady dneska schořelo dědečku, jo? Hele, dneska zatím jenom 10 dětků, jo? Tak to půjde až večer, jako jo. No. A ne, že mi to někdo vybere, jako. Jo, jasně, no, no, jasně, jo. Ne, tak to, ono. Teď to taky vypadá divně, se tomu smějem, jo. Ale já tu atmosféru znám třeba z toho indického Varanasi. A to je to vlastně hrozně příjemné místo. A kdybych měl být možná až za hranicí, což je vážně diváci další cestovatelský podcast, který dělám, tak ono to tam příjemně voní. Jo, jo, je to tak, no. Protože tak ty lidi nechtějí, aby to vonilo těma mrtvolama, nebo smrdilo těma mrtvolama, takže se tam dává spousta nějakého koření a jako látek, které jako při tom spalování příjemně voní, takže... A já to třeba prostě mám spojený s tím Kathmandu, no, nebo s Nepálem obecně, jako to je jedna z těch vůní nebo pachů, který prostě se ti zarejou do paměti a který pak, když tam seš po roce, tak prostě ti vyvolají třeba nějaké vzpomínky a tak. Já kremaci u Gangy v Indii mám spojenou s vůní santalového dřeva a vůní barbecue. No je opravdu, jako mám, jo? Máš tu jako... No, jo, santalový dřevo určitě, no, jako barbecue asi taky, ale tak ono se to fakt hodně přebíjí těma různýma přísadama, těma esencema, no, takže... No, a chtěl bys být takhle spálený? A mě to asi jedno, po smrti, no, už jako... Jako nezáleží tě na tom, nechtěl bys minci do úst, ne? Tak já si tím pomůžu pak nějakému hledačovi, tak klidně. Dobrá, dobrá. Já jako pořád oddaluju tu pokaru, jo. Protože ty jsi ještě řekl sádhu. Prostě ty fréři, kteří jsou většinou v oranžovým, že jo, dredy, prostě, že by si v tom našel určitě bydlet dalších 20 zvířat, jo, a prostě tak nějak jako sedějí a vlastně se zhulujou pro dobro lidstva, nebo jak to jako je? No, v podstatě, jo, no. Je to vlastně člověk, který se vzdal světského života a žije mimo
nebo ne, nežije mimo společnost. Tak nemá dům, nemá vlastně skoro žádný majetek, má takový pytel, který sebou nosí. Tam má vlastně úplně minimum věcí a jedna z těch věcí, kterou on má při sobě vždycky, taky je hašiš a prostě prostředky ke kouření toho hašiše. A pak má takový žebrácký jako nádobu, do které ty mu dáš peníze. A ty, když mu dáš peníze, tak vlastně on ti posloužil, protože ty jsi zlepšil svoji karmu. Takže on chodí po městě a vlastně jako v podstatě pracuje, protože on zlepšuje lidem karmu tím, že lidi mu dávají peníze. A takže v podstatě je jako těžký najít rozdíl, pět rozdílů oproti českému bezdomovci, ale tam je ten člověk prostě jako hrozně uctívaný a velmi vysoce na jednu stranu společensky postavený. A může se s ním stát teda kdokoliv, ale musíš opustit ty svoje nějaký světský jako cíle a prostě žít takhle venku. Já se omlouvám, mně přijde, že hlavně musíš mít teda solidně v paži a rozhodnout se, jakože, že to nebudeš řešit, jo. A jakože zlepšovat karmu, jako, třeba jako opravit karmu, to mi přijde docela záslužný, jo. Že prostě, když někdo, já nevím, má doma třeba v koupelně problém, nebo jo, tak, jo. Tak toho neudělá zase. Jasně. Ne, já miluju tyhle ty fóry, jako školní, jo. Ale mně přijde, že jsou to vlastně lidi, kteří si řekli, ty, a co já budu dělat? Co kdybych fakt jenom prostě jako karel a žebral a tak jako v pohodě seděl. A vlastně jako proč ne, já jim to nevyčítám, jo, jako, já jim to nevyčítám, jo, ale mě přijde, jako, co vlastně dělají, zlepšují karmu? No, chodějí, hulej a zlepšují karmu, můžou ti požehnat, nebo tě můžou jako naopak proklít, takže vlastně ty bys ho neměl nějak, neměl bys ho nějak urazit, nebo... Když mu dáš málo, tak tě prokleje a teď... No, může třeba, nebo když se s ním vyfotíš a nedáš mu prachy, protože hodně z nich, tak jako nevím, do jaký míry jsou jako přirozený a do jaký míry se jako oblíknou do toho a jdou někam jako se fotit s turistama, jo? Protože takový najdeš taky. Najdeš určitě i opravdový, který tomu věřej a dělají to z důvodů, kterým já třeba nerozumím, a pak najdeš ty, který se napatlají, oblíknou a berou to jako práci a fotí se s turistama a sedějí tam a už z dálky tě vidějí, tak na tebe mávají a domluví se s nimi. Jsou jako přehnaný, že jo, některý, jo, až jo, jako, jo, že jo, hrozně přemalovaný, mají tady třeba, to jsem viděl, jo, takhle plastovýho štíra. No, tak prostě to jsem naštěstí ještě neviděl, to už je až jako extrém. No, ale tak samozřejmě tě musí dát pořádný peníze. Nebo domluvit se předem, že jo, tak jak to, jako takový ty pravidla, jak musíš s místníma v těch rozvojových zemích. Opět. Já ale souhlasím s tebou, jinak vážení diváci, jedna věc, jo. Kdyby náhodou někdo měl třeba pocit, jako že není pěkné, že se tomuhle smějeme, tak já se vsadím, že oni by se nám taky smáli, že malujeme vejce a pleteme pomlásku a pak běháme kolem dokola a zvoníme na lidi. Jo, jako prostě to různé. Ale já když jsem jako vysvětloval lidem třeba, když jsem studoval na Tajvanu a vysvětloval jsem náš zvyk, že chodíme po vesnici, zvoníme na zvonky a vyřváváme koledy, dostaneme panáka a zmlátíme holku přes zadek, tak jako ty lidi si myslí, že si dělám srandu. No jasně, jo. A pak, že jsi ve 12 úplně ožralej, co tam vlastně, co je prostě, a všichni se kde váli. Jo. To je jako super zvyk. Jo, jako ať se nám lidi smějou, jo, ale to je to naše. No. Ne, to je super. Jo, no dobrá, tak pokara, já jsem totiž slyšel, že Katmandu, jakože super, ale není z něj vidět ty Himalaje tak nádherně a tak čistě, jako právě z té Pokhary. Že když člověk přijede do Pokhary, tak každý řekne, Pokhara je prostě hezčí už jenom kvůli těm pohledům. Hele, jo, určitě jsou ty hory blíž, a takže jsou vidět častěji. Z Katmandu taky jsou někdy vidět, když jako třeba za covidu, když jsem tam byl, když začínal covid, my jsme vlastně tenkrát tam uvízli, pak jsme se repatriovali. A tak to nebyl smog, takže v tu chvíli bylo prostě krásně vidět i z Katmandu hory, což jsem četl někde v průvodci, že bývalo běžný na začátku 90. let ještě, ale od té doby už ne. A v té Pokhaře to vidíš častěji a ta Pokhara je taková jako, dá se to líp uchopit jako celek, je taková menší, je tam to jezero, který tomu jako dodává, a jsou tam možná lepší podniky jako na jídlo a na tu party, ale já mám radši Katmandu, to je takový syrovější, takový jako pravější, no. No a jestliže chci z Katmandu do Pokhary,
Je tam nějaký jako rychlovlak nebo ne. něco takového? Hele, já se ptám na schvál takhle blbě. Já vím, že není, jo, ale já jsem chtěl vidět tu reakci. Hele, můžeš buď jet tak... Teď oni mají... To vlastně, jsou vlastně dvě největší města, Katmandu, Pokhara, tak tam by se jako čekal nejlepší silnici v Nepálu. Praha Brno, jo. Jo, taková nepálská D1 je vlastně, to je... Jo, teď, abych nekecal, tak myslím si necelých 200 kilometrů a jdeš to tak 8 hodin, když to jde dobře, no, spíš 10. Teď to mají hodně rozkopaný, takže teďka 10. Tam ty sjíždíš z Katmandu takový serpentíny, to je jako si jedeš třeba 1000 metrů a tam, když je nehoda, tak to, tam se zasekneš na šíleně dlouho. A potom to trochu jako frčí líp a potom zase, když přijíždíš do Pokhary, tak to je peklo. Ale tak oni, jako tam v Nepálu přestane řešit čas, protože teď oni ti řeknou, hele, 8 hodin pojedem a teďka jedeš 9 hodin a si říkáš, jako to je to vlastně jedno. Dneska je jediný úkol, co mám, jede do Pokhary a pak prostě si dát někde pivko. A nebo si dám to pivko už po cestě, no, když pojedu díl. Tě budou posluchači nenávidět za to klepání do stolu, kámo. Jo, no, vidíš, tak to se omlouvám všem posluchačům. Ne, ale představte si jako 8 hodin klepání do Pokhary, jo. No. Než to tam doklepeš. Ne, ale jedna věc, jo. Ještě letecká doprava. Jo, jo, to jsem chtěl říct, ale můžeš do Katmandu do Pokhary letět, no, tak to místo toho, abys jel 10 hodin, tak můžeš letět hodinu možná a je to nuda, jako je lepší jet určitě, když máš čas. Teď jsme si to užili skvěle, no, jsme měli takové jako dvojici, tam máš vždycky řidiče a průvodčího v tom autobuse, který pomáhá se vším možným. Uh-huh. A teď jsme měli takový dva chytráky, že prostě ten dokonce zastavoval někde po cestě na policejní stanici, že si tam chce vyzvednout řidičák, že mu to ty policajti minule vzali. Jo, takže, ale dojeli jsme jako dobrý. Jenom to trvalo třeba 12 hodin tentokrát. A dá se tam ještě zažít takové to, já pojedu na střeše s hromadou zavazadel? Hele, nemůžeš, no, je to jako nesmí, ani místňáci skoro nejezdí. Občas jsem někde viděl, někde jako... na těch periferiích nebo na místech, kde se to tak neřeší ještě, ale na tomhle tahu nemůžeš, no. Počet si v Nepálu auto, je to blbost? Nevím, jestli, jako asi to půjde a přijde mi to jako blbost, no. Přijde mi to, že tam ty silnice jsou hrozný, ty auta jsou hrozný, nevím, jestli najdeš nějakou dobrou půjčovnu. Řízení je náročný a myslím si, že protože tam fakt jako řešíš vždycky ty centimetry mezi těma autama a právo silnějšího, ne žádný jako dopravní pravidla, takže jako ten, kdo tam vjede, tak tam prostě vjel a ten druhý do něj nesmí narazit. Možná motorka jako by mohla být zajímavá a jako vjet někam nějakýho Royal Enfielda, jo, takovou tu kultovní indickou motorku a s tím jet někam do hor, s tím si docela pohrávám s touhle možností, no. Jo, to zní dobře, jako to si myslím, že by stálo za to zažít. A já bych asi jako jednu cestu volil letecky a druhou autobusem. Pokud bych k tomu měl dojít, tak dá se říct, že cesta z Pokhary do Katmandu je jako lepší než z Katmandu do Pokhary? Jo, nemyslím si, no. Myslím, že to je asi jedno. Jako tak zapadneš do těch zácp, jak v Pokhaře, tak v Katmandu. Buď v tom Katmandu budeš v těch zácpách po ránu, nebo jako na ty ranní zácpy, nebo na ty večerní, takže to je taky jedno. A přijde mi, že možná je lepší jako letět zpátky, že už jako dát si ten nekomfort při cestě tam a potom pak zpátky už jako přejdeš ten track a potom jak si dáš pár dní jako chillu v té Pokhaře a potom letíš zpátky a už třeba nechci. Ale zatím, já to takhle dělám třeba od Everestu, no, že teďka za chvíli jedu k Everestu, takže tam pojedeme den a půl, den autobusem, půl ne jeepem, pak půl nepůjdem. A pak půjdeme ten trek, tak necelý 2 týdny a potom poletíme z Lukly, což je zážitek sám o sobě. To je ikonické smrtelné letiště, kde ten pilot, když to neumí, tak moc šanci nemá. Hele, je to super, no. Jako pilot přiletí, teďka naposledy, jo, tak nám tam dělali hroznou kontrolu zavazadel, jako vy tam máte zapalovače a vy tam máte tohle a teďka tam nemám zapalovač, jo, já jsem to viděl na skenu, hledej, teď hledáš tý svý krosně, kde jsi nechal zapalovač, teď přiletí to tvoje letadlo a oni jdeme a prostě najednou jim to je všechno úplně jedno, takže prostě teďka musí najednou to vzít a letět, běžet k tomu letadlu
A teďka z toho letadla vyskočí ten pilot, že jo, přiletí, teď to tam otočí, na konci té runway vyskáčou lidi, on vyskočí z letadla, někdo mu přinese čaj, on do sebe kopne čaj, naskočí do letadla, mezi tím tam nalezem my, teď to rozhulí, že jo, ty vrtule a jede a ta runway má takový tvar jako z kopce a pak tam je jako i skokánek trošku, takže se tak jako rozletí. Proti tomu máš skálu, takže ty takhle letíš proti skále, on to musí šmiknout doleva. A teďka letíš a máš pod sebou údolí, nějaký vymodelovaný nějakou řekou a po obou stranách máš prostě dva hřebeny horský a je to krásný pohled. No, krásný. Je super zážitek. Sám o sobě ten let tak patří mezi nejlepší zážitky z Nepálu. A tady je docela těžký si tu letenku vlastně koupit. Že kolikrát ty lety se ruší kvůli špatnýho počasí a... Jo, jo. Hele, potřebuješ určitě mít rezervu. Může se stát, že... A hlavně já tam teda nejezdím moc v sezóně, jo. Nebo ještě jsem tam nebyl v sezóně. Kdy je sezóna? Začíná třeba na konci března, řekněme, a pak celý duben do půlky května. Možná od půlky března, ale to je ještě jako velmi jako nízká. A potom zase říjen listopad. A to tam jsou fakt jako... Řekl bych klidně, jako 1000 lidí vyráží denně, nebo asi míň o něco, ale jako vyšší stovky. A když my to jdeme třeba teďka na začátku března, tak nás zde jako potkáme třeba 20-30 lidí denně. Takže ty si vybereš, kde spíš, vybereš, v jakém hostelu spíš, v jakém pokoji. A když tam pak seš v té sezóně, tak prostě musíš to mít zarezervovaný dopředu, protože jinak je všechno narvaný, lidi spí po kuchyni, po jídelně a prostě tam nechce, jak všude jsou fronty, jako ne, ty místní už nejsou tak super, jako, protože jsou hrozně přepracovaný, takže tam prostě nechceš být úplně v té sezóně. No. Takže já tam radši jedu v předsezóně, kdy je teda daleko chladněji, co teďka čekáme třeba minus 15 nahoře, může být i jako hůř po trošku, ale stojí nám to za to jet spíš takhle, než se tam pak ládovat s milionem dalších lidí. No. Takže když právě jedeš v té menší sezóně, tak moc tu letenku nemusíš řešit. My jsme ji bukovali zpátky od Everestu minule třeba 2 dny před odletem. A kdyby to nám to ten den neletělo kvůli špatnému počasí, což se může stát, tak můžeme letět další den. Ale když tam seš v té sezóně a neletí ti to, tak třeba na další den to je plný a na další den taky. Takže už musíš, jako, musíš mít rezervu na to, že ti to možná nepoletí, aby ti pak neuletělo letadlo domů z Kathmandu. No. Jde mě trošku do kontextu. Ta Lukla, to ikonické jméno Lukla, tak to je vlastně jde u base campu Everestu? Nebo, jo, jo. Jo, je to jako... Jako, bo to jste asi ve 2700 metrech, tak pak ještě 2 dny půjdeš do Namche Bazar, což je zase takový ikonický město v 3500, kde se aklimatizuješ. A pak pokračuješ ještě jako týden, nebo plus minus do base campu. No. Ten base camp, je to fakt jako tak strašně super. Jako, víš, jako, jo, že je to jako první sex, ne? Vlastně, jako, že super, je to tady, ale jako, že by to byla taková poráda. A asi je to jako, asi je to hlavně, že si řekneš, jo, byl jsem v basecampu. No, takže to je jako první sex, jo, jako sorry, jo. Ale mně přijde basecamp pod Everestem jako opravdu prostě mít poprvý sex, jakože super, jo. Ale jo, jo. Jakože to, a těšíš se. Vlastně je jako hrozně krásný, je to první rande, druhý rande, ta večeře, tohle, to, tamhle to a ta předehra a potom vlastně ten basecamp nic moc, no. Že jo. Ne, vážení diváci, jako, když si to člověk, jo, jak to Patrik teďka krásně jako probral, jo? Jo, já bych tak viděl, jo? Jo, je to tak, no. Protože tak ty tam máš fakt krásný hory, máš tam krásný kláštery. Namche Bazar je hrozně zajímavý město, to vypadá jak prostě obrovský Odeon, takový jako... Takový divadlo prostě obrovský to vypadá, jo? Takhle to je celý, to je takovýho půlkruhu vystavěný. A do svahu prostě, jo, to je krásný město. Teď tam máš krásný hory po cestě, Amadablam. A další jako třeba 7000 tam vidíš a potom ten base camp, tak ty vlastně dojdeš do poslední vesnice, což je Gorakšep v 5000 a odtamtať jdeš třeba tak myslím si 4 kilometry, což ono tam v té výšce ti to trvá docela dlouho a dojdeš vlastně do takového místa, kde odkud vidíš ten ledovec Kumbu, který tam jako po kterým se chodí na Everest a vidíš tam, teď tam je jako falešný basecamp, kam ty jako můžeš, ty ani nemůžeš do toho pravýho, tam se staví stany. Když tam seš jako na jaře, jak my tam budeme teďka, tak tam bude si myslím už začínat ta sezóna jako lezecká.
která má hlavně v květnu, takže teď tam ty Nepálci nosejí ty stany a ty záchody a ty to jídlo a všechny tyhle věci, takže to se tam staví, ale tam ty nemůžeš, ty seš třeba kilometr od toho, tam je napsáno Everest Base Camp na takovém kameni, tam se většina lidí vyfotí a jde zpátky, no, takže jako zhodně věc má, jo, ten cíl není úplně tak super, super je ta cesta, no. A pak ještě po ránu můžeš vylíst na Kalapatar, což je takový kopeček jako za vedle té vesničky poslední. A tam vidíš? Tam vidíš Everest. Everest, ne? Jasně. Což je taky zajímavý, že to není tak hezká hora, no. To je taková, ona se ti jako vyleze, tam je předtím nějaká jiná hora, tak ona ti jako vyleze, jak se dostaneš vejš a teď vidíš takový jako černý vrchol, takový kousek černého vrchu, jako špičku vzadu, no. Ale jsou jako většina hor po okolí je daleko hezčí. Ani nevypadá nejvyšší. Jasně, no. Jakože za mě třeba nejkrásnější pohled na horský vrchol, který jsem měl možnost vidět, protože já jsem Everest takhle jako viděl z letadla, jo, ale Matterhorn, to mi přijde, že je prostě jako úplně modelka mezi všema jako horskýma vrcholama, jako na ten pohled ze spoda. Ale to jsme někde jinde. Pojďme zpátky do toho Nanche Bazaru. Nanche Bazar to tak prostě jako zní, jo. Jak se představit? Trošku víc, jako jo. Ty jsi tak hezky popisoval už ty prašní ulice toho Kátmandu. Nahodit tenhle ten mod při tom Nanche Bazaru. OK, hele, tak přicházíš, jako jdeš hrozně dlouhý trek už. Hrozně dlouhý stoupání tam je předtím. Teď tam je fakt jako obrovský vysutý most. Hillaryho most, myslím, že se jmenuje. A teď ty přicházíš ten most a proti tobě jde osel, na který má naložený dvě plynové bomby prázdný a nese to dolů. Takže ty se musíš vrátit, protože s ním se tam nevyhneš, takže teď jako čekáš, teď projdeš to, teď jdeš tím stoupáním, krásným lesem, jehličnatým. A teď přicházíš do vesnice, vidíš jako první baráčky a zatím jako nic moc, jako jestli už to je ono nebo ne. A pak se ti pak procházíš takovou, jako takovou, vypadá trošku jak nějaký středověký tržiště, jo? Tam jsou taky obchůdky, kamená, tak si to představuji. Kamená podlaha a kamenný baráčky, tam nějaký dobytek, tam pase krávy a nějaký slepice tam běhají. A teďka přejdeš a dostáváš se do centra a tam jsou zase ty restaurace, kavárny dokonce. Jako ten Everest je takový hodně rozvinutý už, že v každé vesnici máš kavárnu, kde jako ty tím rozvinutý nebo komerční? Komerční rozvinutý, asi obojí, no. Okay. A hlavně teda, když tam jedeš v sezóně, no. Ale když tam právě seš mimo sezóně, tak ty lidi se tam dělají ty svoje jako jiné aktivity, nejsou tam jenom pro ty turisty. Je to takový městečko, kde máš pár lékáren, kde máš dokonce nemocnici, jako malinkou, jako hodně skromnou, prostě nepálskou horskou nemocnici, kde ti změřejí saturaci kyslíkem a jaký takový věci. A teďka procházíš nahoru a je tam spousta cestiček, zase můžeš krásně ztrácet v tom centru a najít si nějaké to ubytování, teďka otevřeš okno a vidíš krásně celý ten výhled na to Namče. Je super se ubytovat někde nahoře, že tam máš právě tyhle ty výhledy. A je to takový hrozně ikonický město, no. Je možnost vlastně jako jet do Nepálu a netrekovat, nejít do těch hor. Jo, určitě, no. I tak to stojí za to? Jo, určitě, určitě. Neřekl bys, že člověk, který letí do Nepálu a odmítá vyjít jakýkoliv trek, odmítá jako do jakéhokoliv kempu dojít, jo, že by vlastně byl blázen? Hele, ne, myslím si, tak ne každý je na tyhle ty aktivity a ne každý na to třeba má fyzičku, nebo někdo si říká, že třeba na to nemá věk a tak dále. Třeba věk podle mě vůbec není problém, jo, když máš fyzičku, ale tak jsou lidi, kteří prostě na to asi fyzicky úplně nemají. A já jsem tam měl pár takových akcí, jako jenom takovýto cestování po městech a na jihu Národní park Čitván a nějaký vyhlídky a tak, a taky to bylo krásný. Jako tu kulturu taky dobře nasaješ a jako za mě, já bych tam měl vlastně vždycky na trek, ale chápu, nebo doporučuju to klidně i lidem, kteří jako nebudou trekovat, ať se jedou podívat do Nepálu, ať se jedou podívat, jak to tam funguje, jak tam žijou lidi, jak tam fungují školy, jak tam funguje zdravotnictví, až budou nadávat někde u piva na to, jak to je u nás, tak je dobrý mít porovnání, no, třeba to, že třeba lidi v horách, a teď nemyslím třeba ten Everest, jo, který je rozvinutější, ale děti v horách, tak dneska už většina z nich teda vystuduje těch 5 tříd aspoň, ale tak může to být třeba 80-90% a chodí prostě 2 hodiny do školy, 2 hodiny zpátky, potom pomáhají na poli rodičům a tak, no, takže
Jo, myslím si, že to je super zážitek pro kohokoliv. No. A já jsem strašně rád, že to říkáš, protože já jsem jenom tak jako pošťuchoval. Já jsem totiž toho názoru, že jet kamkoliv, na jakkoliv, krátkou nebo dlouhou dobu, je prostě super. Hmm. Že je úplně jedno, jestli si koupíš letenku do Košic nebo do Kátmandu, že je prostě fajn se zvednout a někam jet. No jasně. Takže pokračovat budeme po pauze. Posloucháte druhou část cestovatelského podcastu Kengelo a mě za tu pauzu docela vyhládlo. Upřímně řečeno, když jsem byl v Himalájích, tak mi tam vlastně moc nechutnalo. Ale Nepál je místo, kde asi jako mezinárodní kuchyně je celkem živá, je dostupná, vzhledem k tomu množství těch turistů. Hmm. Ale co nepálská kuchyně, stojí to za to? Hele, samozřejmě si můžeš dát, jak říkáš, tu mezinárodní kuchyni, takže si dáš prostě pizzu, která není nic moc, špagety, které nejsou nic moc. Pak si můžeš dát brambory, které docela jdou. Jako, jako vlastně na těch horách to jídlo je docela fajn. A máš to, jak ta země je vklíněná mezi Indii a Čínu, tak i to jídlo je jako hodně buď indický nebo čínský, že z Číny máš smažený nudle nebo smaženou rejži, to jsou jako dvě hlavní jídla, potom máš tukpu, což je taková jako tibetská polívka, hodně podobný těm smaženým nudlím, akorát zalitý vodou. Potom máš dalba, to je jako úplně to nejhlavnější. Klasika. Fakt to, čočka. Prostě Nepálci si dají k obědu dalba, tak večeři dalba a berou to, že to je jiný jídlo. Tam máš prostě ty rejži, čočku, to jsou hlavní dvě složky, podle kterých se to teda jmenuje. Pak máš nějaký brambory třeba, nebo nějaký květáky, nebo nějakou jinou zeleninu, prostě nějaký curry, jo, vedle toho a pak něco pálivýho. Tak. A jak se říkal, jo, Nepálec si to dá k obědu, si dá prostě dalbát s květákama a k večeři s bramborama a bere to jako, že to je úplně jiný jídlo. Takže oni to jedí prostě 700krát ročně, jo, protože to mají vždycky k obědu a k večeři s nějakýma výjimkama, kdy si to třeba nedají. No, takže naši turisti nebo Češi, když tam přijedou, tak jsou jako dvě skupiny lidí. Jedny, kteří to nesnáší a zkusí to dvakrát a pak už to prostě nechtějí vidět. A pak jsou lidi jako já, což je jako menšina, a já se to dám klidně dvakrát denně taky, no většinou spíš jednou. A na horách je super, že ty to sníš, to je obrovská porce a když máš hlad, tak oni ti jako dohodějí. Takže to je takové jako all you can eat a to je hrozně super, protože ty máš většinou na těch horách hlad, no. Pak jsou, hrozně fajn kredlíčky. Ty momo, ne? Jo, momo, no, momáče. Jasně, momáče. To když jako normální porce je 10 kusů, tak když slezu z hor, tak si dám třeba 30. A tak to je super. No a pak jako, jo, tím jsme skoro jako skončili, no. Co no. Můžeš si dát něco z jaká, jačí burger a tak, ale to už je takový jako šmrnclý západem hodně, že jo. No to je trošku high class, ne, to maso tam. No jo, jo. Jako na horách já si moc maso nedávám. Když si dáš kuřecí, tak máš prostě nasekaný kusy kuřete i s kostma. To nemám rád. Je to dvakrát dražší a prostě tam vodě ubiješ trochu masa, to jako tě moc nepřidá ty hodnoty toho jídla. Ale občas si třeba dám právě nějaký ten jačí burger nebo nějaký jačí maso, no, nebo něco takového. Ale občas jsem i dělal, že jsem třeba celý ten trek šel, jako žil vegetariánsky a vůbec mi to tam to maso nechybělo. A pak máš spoustu čaje, no, jako můžeš černý čaj, že si dáváš, nebo ty takový ty indický masalový čaj. A je to s tím jačím tukem? Ale to jsou asi tibetský a to tam moc není, no, tam jsou spíš. Můžeš si dát tibetský čaj, což by mělo být jako s máslem a se solí a asi s mlíkem, ale to většinou. To je přírodní energeťák, jo? No, ale nevím, jestli se z toho pak ty lidi nepodělají spíš, no. No víš, co mi vrtá hlavou? Jestli ty vlastně se tou čočkou neustále nenafukuješ, jo? Jestli jo, přijedu ale do Nepálu vlastně a celá skupina pak prostě jsou takzvaný dalbátí prdy, no. Ty vlastně jdeš a prostě prdíš potom dalbátu. Ty jsi mě odstřelil, jo? Jakože dalbátí prd, jo? Já znám Vinetua, jo? Ten je tichý, ale zabíjí, jo? Ale prostě čočka je masakr, jo? Dobrá. A jíš jí hodně, no. Leje se v Nepálu, když na to přijde? Jo, hele, pivo je většinou dražší než jídlo. Lahváč ti vyjde tak na 70-80 korun, takže to třeba Nepálci moc se nekupujou. Ale jsou takový ty domácí věci, no. Nejvíc se setkáš s raxí, což je, když se zeptáš místňáků, kolik to má procent, tak jako nevědí, řeknu jak kdy, jako tak 10, 15, 20, jak se to udělá. A je to vlastně buď z rýže, z prosa. A
To se pije většinou večer. Když přijdeš na nějaké ubytování, po večeři si dáš třeba hrnek dva a pak víc už je jako moc. No. A oni do toho teda dávají někdy máslo, což je jako, já nevím vlastně moc proč, protože to dost zhoršuje chuť toho, ale tak je to takový tradiční postup. No a pije se to teplý většinou, bo je to lepší teplý. Takže ty vlastně, když už seš třeba v těch 3000, kde ještě jako, už je jako hranice toho, kde můžeš pít a kde už nemůžeš kvůli aklimatizaci, tak tam si dáváš takovou tu poslední raxi nebo pivko. A ta raxi je fajn, že je teplá, no, že tě zahřeje, protože už tam už je většinou zima. No, takže to se pije a přemýšlím, co dá. No, jako oni mají dobrý piva. Jako fakt, že třeba pivo Gorka nebo Barasinga, tak jsou super. Občas najdeš i točený ve městě, v Katmandu nebo někde, i v Pokaře. I na horách vlastně dokonce. V Namče Bazar tam mají super pivo Sherpa. A tak to je taky dobrý. A no, ono hodně těch pivovarů jako zkrachovalo během covidu. Takže to jasně. Jako ale Sherpa, ohledně toho slova se ještě budeme trošku točit, protože já jsem vlastně jako zaslechl, že šerpa je jeden z mnoha kmenů a šerpy vlastně jako povolání, že to není jako šerpa, to je prostě nosič, ale to šerpa se tak jako ujalo, že jako kdybychom říkali prostě, že všichni Indiáni jsou Apači, tak to prostě ne. Jasně. Ale to pochází z toho, jak ty lidi přicházeli do Nepálu, tak z jihu přicházeli ty indický kmeny a ze severu ty mongolsko-tibetský. A někde v 16. století tak přišla skupina takzvaných šerpů přes Himaláje a usadili se v regionu zvaném Kumbu, kde tenkrát jako nikdo nevěděl, že tam je nejvyšší hora světa, jo, za barákem. Ale už jako nemohli moc níž, protože tam už byli jiní lidi, kteří přišli z toho jihu, takže se usadili v těch 3500 metrech. A pak se teda zjistilo asi někde ve 20. století nebo 19., že Everest je teda nejvyšší hora světa a začaly tam ty britské expedice, že jo. Nepál nebyl nikdy kolonií, ale bylo to v takové, řekněme, britské sféře vlivu, takže ty Britové tam vedli výstupy a už ve 20. letech možná, údajně se říká, že Mallory vylezl na Everest, ale nejsou k tomu důkazy, takže se stále bere, že Hillary s Tenzingem tak byli právě první lidi na Everestu. No a oni používali ty místní lidi k těm výstupům, protože ti místní lidé tak byli geneticky velmi dobře vybavení na ty vysoké hory. Takže a ti místní lidé se tedy jmenovali šerpové a od toho pochází, že kdokoliv ti pomáhá v horách, tak mu říká šerpa, ale je to jako nesprávný název, protože šerpa je jenom ta jedna etnická skupina, která většinou vyznává tibetský buddhismus, jsou to příbuzní Tibeťanů, mají vlastní jazyk, šerpština, která je jako podobná velmi tibetštině. A navštěvuješ tam, žijí v tom regionu okolo Everestu, navštěvuješ tam různý kláštery, kde jsou vlastně šerpští mniši a tak dále. No. Takže je to jako velmi nesprávné pojmenování. Jsem rád, že jsi na to zavedl řeč. Já jsem potkal v zahraničí pár právě Nepálců, kteří říkali, že tady to je prostě jako špatně. Že se to tak hrozně jako ujelo, že už jsou i takový ty různý značky outdoorového oblečení, které se jmenují šerpa a tak dále. Ale vemme si, že teda vyrážíme na trek, budeš můj průvodce, a teďka jako dojdeme do toho Namče Bazaru. Je to to poslední místo, kde vlastně si dám třeba kapučíno a seženu si někoho, kdo mi může něco níst? Kafe si dáš i vejš. A kapučíno? Kapučíno, ale já nepiju kapučíno, no, nevím. Je tam kavárna ve vesnici, co se jmenuje Lobuče, to je ve 4400. To je taková kavárna, pekárna, promítají tam horolezecký filmy, to je jako hrozně fajn. A určitě tam mají mašinu na kafe, ale nevím, jestli tam dělají z toho kapučíno. No. Určitě ti udělají amerikáno. Nebo jde spíš o to, aby to nebylo rozpustný za lidi. Ne, tak to si ženeš kdekoliv jako rozpustný, ale tohle si myslím, že to Lobuče bude poslední vesnice, kde se ženeš dobrý kafe. No. A co se týče toho nosiče, jako se ženeš ho, si myslím, i výš než v Namče, ale bude čím dál dražší, no. Což je paradox, ne? Trošku, jakože kratší cesta na nošení. No, jako dražší, myslím, na den. Na den práce. A jako, když to vemeš jako celek, tak jasně. Budeš mít méně dní, tak to bude asi to výjde levněji, no. Ale
tak tam už jako ty totiž, když tam scháníš nosiče, tak jsi asi v nějaký takový jako trošku krizový situaci, že jako ho původně nechtěl a teď to jako měníš a ty místní to jako vědí, že ty vlastně ho potřebuješ a jsi takový jako nouzový situaci trošku. Jak to stoupá, ceny stoupají. Jo, přesně. No. Takže kdyby jsi vzal nosiče někde ještě před tím regionem, tak to vyjde třeba 20, 25 dolarů mu platíš na den, plus mu dáš třeba nějaký dýško. Oni pak mají zadarmo ubytování na těch chatách, kde spíš a jídlo. A protože kdyby neměli, tak jako asi moc nevydělají. A můžou si něco vydělat na tom dýšku, no, co ty jim dáš. Jako většinou jsou hrozně silní chlapi, no, ty nosiči nosí klidně 40 kilo. Jsou ty záběry, jak má kilo naloženo a do toho dává cigárko a víceméně skoro na boso nebo v žabkách, přesně. Si to pěkně valí nahoru. Hele, já jako miluju hory, ale miluju je ze spoda. Když se koukám jako nahoru, jo. Takže jsem vlastně tady v tom takový, že jako někdy se hecnu, jo. Třeba na Lysou horu jsem vylez, jo. A to už je kousek, jako já slyši, už je jako, v Katmandu. Ale jako Filip Majer, který to tady s náma natáčí, se za kamerou jako směje, jo. On se tak uchechtává, no. On se neustále uchechtá. Filip, byl jsi někdy na Lysí hoře, vážně diváci, Lysá hora, mimochodem doporučuju. Ale je to tam krásný, jo. Ale zpátky k tomu Mount Everestu, že jo, k té ikonické nejvyšší hoře světa, jestli si správně pamatuju, jak je to 8848? Teď jsem někde četl, že to je 49, že jako jo. Se to přeměřilo, ale... Jasně. dobrá. Whatever. Tak co když si řeknu, já bych si toho nosiče zaplatil, ale chtěl bych se nechat vynést. To bych asi nerad tam viděl, hlavně ty máš, kolik vážíš? Já mám 136 kg a 2 metry. To bych spotřeboval tak dva nosiče na jednou minimálně. A myslíš, že by to šlo? Doufám, že ne. Jako já to chápu, jo, bylo by to strašný teda, jo. Vidím nevím, ty zástupy ne, jako jo. Turistů, zejména třeba ze Saudské Arábie, jo, kteří jako jo, petrodolary si zaplatí výnos. Že by, jako viděl jsem, ale to nebylo tak... Byli mrtví ty lidi, když je snášeli spíš, ne? Ne, Desli, tam, když přijdeš třeba Annapurny, tak tam je město Muktina, což je poutní místo. Nejdůležitější poutní místo pro hinduisty v Nepálu, takže tam jezdí spousta Indů. A to je 3800 metrech a tam se třeba nechávají nosit k takovým chrámům ty ženský, nebo i chlapy. Jo, takže třeba nějaký postarší Indové se tam nechávají odníst pomocí takových nějakých dřevěných nebo bambusových nosítek a oni tam jako sedějí v tom takovým trůnu, tak možná tak si to představuju. No. Jasně, ale tak samozřejmě nic se nerovná tomu to vyšlápnout, že jo? Jít sám, jo. A ty jsi říkal, že to máš rád ty hory ze spoda, tak ono vlastně i když dojdeš do base campu, tak to máš furt jako dost ze spoda, no tam ti ještě chybí 3500 nahoru, takže... Daj se zaplatit nějaký jako zhýralý jako lety vrtulníkem? Jo. Jako můžeš vrtulníkem z Katmandu doletět přemýšlím kam nejvíš. Možná i na ten Kalapatar, ale to si teďka nejsem jistý. Jako to určitě třeba... No, to jsme přes 5000. No, takhle, nevím z hlavy, protože jsem se o to nějak nikdy moc nezajímal, ale co si tak pamatuju, tak určitě se tam lítá s tím, že přistaneš někde určitě ve výšce nad 4000 a jsi tam třeba 15 minut a stojí to tak aspoň $1000 na osobu. A no, nemůžeš tam být díl, protože ty nejseš aklimatizovaný a najednou jsi prostě hrozně vysoko. Jo, já jsem nejvíc byl ve svém životě jako v 5002. To je dost? No a bylo mi tam strašně blbě. Vyjel jsem tam autem. Jo. No, tak to je nejhorší. A to bylo strašný. Jo. No. A fakt jako hodně rychle jsem jel dolů a byl jsem strašně rád, protože jsem si říkal, jak to vůbec můžou dovolit prostě od toho moře nechat vyjet do takovéhle výšky. Americe. Jo, přesně tak. Jo, takže Jižní Amerika tady v tom celkem zrádná. Jo, ale ty jsi byl na Mount Everestu v té frontě těch horolezců, co čekají, až budou moc na vrchol? Ne, já jsem nešel na vrchol. Já jsem byl v base campu. Jenom... Jasně, takže ne. Teď jsem slyšel nedávno takový for, že správná horoleskyně dosáhne vrcholu už v základním táboře. No, tak... Ale to... Ne, to je hrozně jako... To je jediná možnost, jak bysme to mi mohli dát, no asi. Jo, ne, tak jsem takový chytrák, že jste jako škrábu mikrofonu toho, jo, jak se stydím za tyhle fóry, ale vybavení.
Jo, když si řeknu, hele, Patriku, já bych s tebou jel do Nepálu, jo, jak se zabalit, co si připravit, protože na místě přece toho spoustu koupíš. Jo, hele, potřebuješ dobrý boty z Česka, pohorky, nějaký nepromokavý do sněhu, potřebuješ dobrý ponožky, dobrý nepromokavý kalhoty, a potřebuješ nějaký jako příjemný triko na chození a mikinu, určitě péřovku, péřovou bundu, a to můžeš třeba zrovna koupit i v Katmandu, kvalitní už, a nějakou nepromokavou bundu, a čepici, rukavice samozřejmě, nesmeky si vezmeš, vezmeš si spacák na spaní a víc toho na spaní nepotřebuješ. Tam čelovka, jsou, brýle. Jo, čelovka, brýle určitě. A na spaní ten spacák s nějakým komfortem pod nulou a ty tam máš spíš na postelích, jo, celou dobu, takže nepotřebuješ karimatku, nepotřebuješ stán, a nepotřebuješ věci na vaření, takže to, díky tomuhle tomu to je docela komfortní. Takže někdo se vejde klidně do 40-litrový krosny, někdo bere obrovský krosny. To je jako, já jsem do teďka jsem většinou bral dvě boty, protože já nerad chodím v pohorkách docela, a mě když je teplo. A ty na těch trecích někdy začneš v 25 stupních, jo, ty první dny, a končíš prostě v minus 10. Třeba, takže první, já nevím, třeba týden jdu v běžeckých botách, potom se teprve jako přehodím na ty pohorky. No a teď to asi zkusím dát celý v pohorkách, protože mě nebaví ta velká krosna. A ne, jako když už se teda nějakou tu horu jako občas vydám, abych jako neříkal, že jsem tak hroznej, tak chodím v žabkách. Jo. Jo, mě to prostě baví, že tu nohu mám jakoby volnou a já vlastně cestuju v žabkách víceméně pořád a teďka v zimě tady v Čechách jako je odkládám, ale hned jak to půjde a vlastně teďka už v únoru by to celkem šlo podle toho aktuálního počasí, tak prostě žabky to miluju, jo. A můžu ti říct, řadu různých skal a hor jsem na tom jako vyskákal a strašně mi to vyhovalo, ale postele, jakože opravdu i třeba 6000, 7000 metrů, tam jsou někde postele? No, tam, co dojdeme my, do těch 5000, 5000 je poslední vesnice, Gorakšep, tak tam ještě jsou prostě tak vypadá to jako taková horská chata velikostně, akorát jako ne tak hezká, jak třeba bys našel někde v Alpách. A jsou tam pokoje po dvou většinou, no, nebo po třech, a máš tam postele. Máš tam postel s matrací, většinou máš jednu přikrývku k tomu, která teda není úplně jako nejhezčí nebo nejčistší někdy, takže se ti hodí ten vlastní spacák, i hlavně teda kvůli teplu asi spíš ještě. A no, takže tam máš, tam kam dojdeš jako trekově, až do base campu, tak tam jsou všude postele. Pak, že jo, když jsi horolezec, tak už samozřejmě spíš ve stanech nad base camp, od base campu a víš. No a když si vezmeme ten Mount Everest, tak v jakém bodě se z tebe stává horolezec a přestáváš být turistou? No, jako hodně lidí třeba ten Everest obecně, nebo to lezení na Everest schazuje, jakože ho tam, je tam vytáhnul někdo a tak, tak já si myslím, že jo, je, protože ty, když jdeš na Everest jako horolezec, tak zaplatíš tak minimálně třeba 1,5 milionu, možná víc za tu expedici a dojdeš pěšky, seš turista nebo trekař do toho base campu a nad base camp už vlastně seš asi horolezec, protože tam už musíš projít tím ledovcem Kumbu, který se pohybuje, který je vlastně jedno z asi největší nebezpečí na Everestu, a ti místní, ti šerpové nebo jiní příslušníci jako jiných etnických skupin, ti Nepálci, tak tam nosí ty věci pro ty turisty do těch dalších kempů a jdou tím nebezpečným územím třeba 15krát tam a zpátky. A když ten turista to jde třeba 2krát nebo 3krát. A takže ta největší nebezpečí je pro ty lidi, kteří vlastně pomáhají těm turistům. Ale už je to jako velmi obtížný terén, kde jsou žebříky, kde lezeš pomocí různého vybavení a tak. Takže tam si myslím, že už asi seš horolezec, no, když jdeš dál. A samozřejmě vylíz na Everest i se vší tohletou pomocí, tak je, si myslím, jako velmi, velmi fyzicky, psychicky, finančně náročná věc, no. Ale byla by pro 95% lidí, co tam lezou, nemožná bez těch místních. Jak vypadají toalety v base campu? Já jsem přímo v tom base campu nebyl a my vždycky můžeme jenom, že jo, jako ty trekeři ten kilometr před to,
Ale... Počkej, a tam tě někdo zastaví a řekne, seš tracker, jo, nebo trackář, nesmíš. No, víš, že tam můžeš, jako nevím, víš, že tam můžeš a víš, že tam nemůžeš, takže tam jako nejdeš ani, ale nevím, jestli by tě tam někdo zastavoval, nebo ty ne. Ty jsi nikdy neměl touhu prostě, jako... No tak nedělám to, já jsem tam, když jsem tam byl poprvé, tak tam nic nebylo, protože to byl covid a od té doby tam chodím se skupinama, tak nemám touhu tam jako dělat takovýhle věci se skupinou. A hlavně většinou jako fyzicky seš, teď jsme byli fakt hotoví, jo, když jsme došli do Everestu, my jsme měli ještě nějaký jako respirační onemocnění, který tam mezi náma lítalo a teď jsme měli jako všichni vejškovku z toho, takže jsme došli do base campu, tam jsme se vyfotili a šli jsme zpátky. Nebo do toho, jako, do toho našeho base campu, kam my můžeme, jo, tam na ten turistický spot. A kdyby, jak tam vypadá záchod, myslím si, že tam budou mít nějaký toaletní stan a vlastně nevím, jestli to bude jako záchod. Ani bych se nedělal, kdyby to byl záchod západního typu, no, v tom base campu. Jasně. Ale řekni mi takhle v závěru našeho rozhovoru, chtěl bys se podívat nahoru, tam, kde byl prostě Edmond? Ale nevím, asi jo, ale nevím, jestli bych, takhle, chtěl bych se tam podívat, ale nevím, jestli by mi to stálo za ty věci, které bych tomu musel jako obětovat, ať už jde o ty peníze, ať už jde o těch x měsíců času. Jestli jako je tak, to pro tebe ten sen. No sen to není. Jako kdybys mi řekl, že mi to zaplatíš a že tak já klidně začnu trénovat a jo, jako klidně bych si to vylezl. Ale nemám to jako sen, nemám to mezi, nevím, top 100 věcma, co bych třeba chtěl v životě dělat. Jo, takže není to tak, že by si často usídal s tě a jednou se tam podíval. Ne. Jasně. No ale v Kengelu Postástek jsme jako nastavili s Filipem takovou jako rychlovku v závěru, že já ti dám vlastně na výběr A nebo B a ty jako řekneš to, co je ti jako milejší. Okay. Jo, takže jestli jsi připravený, tak se jako můžeme na to vrhnout. Jo. Tak jdem. Tak, kremace nebo pohřeb? Pohřeb. Kathmandu, pokara? Kathmandu. Rikša, auto? Auto. Čaj nebo kafe? Čaj. Nepálec nebo nepálka? Nepálky. OK. Super. Patriku, já ti moc děkuju, že jsi byl dnešním hostem Kengelu podcastu. A samozřejmě děkuju i vám, vážení diváci, že jste tady s námi, že se díváte. A já věřím, že se s Kengelem třeba do světa vydáte. To byl blbej rým. To bylo dvakrát vydáte. Mějte se.